Tak, co nám k tomu řekneš, vole? Takže dobrý den! Ty pičo, vole, to je ouský, vole. Přišli Vánoce? Přišel Ježíšek? Nadělil mi velký kožíšek. Ale mě by zajímalo, jak to Ježíšek to je proták tím komínem vaším. Viď? No. Takovou velkou krávu, já jsem si říkal, že to nějaký špinavý ocazí, vole. To je úplně jasný. Jsem tady dostal, vole, vrak. Novej, co to je? Není to Mercedes. Je to, cože to je? Yamaha TDR 125. Je to Yamaha TDR 125 u Delta Box, jo? A tento stroj se vyznačuje tím, že má spoustu přebytečných dílů. Jakožto blinkery, to na fichtlu není, takže je to zbytečný. Vejfuk, to musí mít. Brzdy, no má to i brzdí oproti pionýru, jo. Nosič to má, to je taky zbytečný, taky fichtl nemá. Má to tady vole nádobku na hydrauliku. Má to doma i hydraulický brzdy, jo. No má tak zmáčkneš a tady máš také takovou tu baňku, jo. A tam musí být hladina, jo. Vidíš, že tam hladina je, jo. A to jenom má hydraulika, jo. A je to taky zbytečný, stačí by lanka, protože fichtl hydrauliku nemá. Každý zvouček nenavíjel. No, to až potom. Má to dvě zrcátka, taky zbytečná věc, fichtl má jedno a stačí, takže další zátěž navíc. Ukážem si motocykl zepředu. Tady se nešetřilo, má to dva světlomety a ano, opět zase vidíte dva, fichtl má jeden a stačí to, teda nestačí, ale zbytečný. Tady je nějaký tlumiče, jo, tady je litý kola, jo. No má to má liťáky, jo. Je nějaký vole nápis. Nerozumím tomu. A co to ještě má? To je nějaký plexisklo, to je jaký zbytečný, to fichtl taky nemá. Musím ukázat, jak to svítí. Jo, a i to umí svítit, jo. To je jaké pustíte klíče, ono to udělá divný zvuk. Ano, tak to zavibruje. No, furt to vibruje. A teďkon poprosíme zhasnout. Tak, a motocykl zapne světla, ano, tohle to jsou ty parkovací, jo. Tady to jsou normální a tady to jsou dálkový. Ano, vidíte, že to svítí skoro srovnatelně jako pionýr. A oproti pionýru to má teda i určité výhody, což není jich moc, jakožto třeba klaxon. Ten i troubí, ne, že by dělal... Kurva. Poprosíme zase štáb, aby rozsvítil. Díky. A má to teda tady nějaký tlačítka, který pionýr nemá a nic to nedělá, takže to je taky zbytečný. Blinkery to teda, to už jsem ukazoval, to. Všelijakou možnou elektroniku to tady má. Nádrž víčka zamykací, taky zbytečný, fichtl nemá. Je to teda dvoutakt, což je dobrý, je to dvoutakt. Jo, to je dobrý. Je to vzduchem, teda je to vodou chlazen, což je zbytečný. Tady vidím, že to někdo stříkal stříbřenkou, ty píčo. Co to je? Proč to někdo stříkal stříbřenkou, mi řekni. To je vole, nastříkali lanko, no dobře. Taký dementi. Můžeme se podívat třeba na, jak se to říká, sekundární to, soustavu. Řetězovou soustavu, nebo ty jsi odborník, tak máš radit, proto jsem si tě pozval. Zda to má vůli, já nevím, jestli to jako, jak se zjistil, že je dobrý řetěz a rozeta. To nemá zoubky. Ano, podíváme se na zoubky a vidíme, že zoubky jsou celkem dostačující asi. Na pionýru jsou takový úplně normální. Má to jeden tlumič uprostřed, takže zde se šetřilo. Zde se hodně šetřilo, protože pionýr má dva, takže tohleto to je hodně nedostačující. Protože když má pionýr dva a někdo udělá jeden, tak je to silně nedostačující, takže uvidíme, jaký bude komfort na jízdě. Má to široký kola, úplně nevím proč. Je to těžký jak kráva a může si to nastartovat. Má to zvuk jak Simpson. Když je to trošku ve otáčkách, tak to má zvuk jak Simpson.
trošku nám to kouří, ale tak to je asi vedlejší. Jinak má to stejný barevný slazení jako zde Pioneer, takže to chválíme hodně. Sedadlo, tady je nějaký zajímavý Vorrichtung, který absolutně nechápu, k čemu je, protože na Pioneeru není. A to, že sem zastrčíte klíček, povotočíte, tady vyskočí tohle a nic. A nic víc se neděje prostě. To jsou držáky na helmu. Držáky na helmu? Jo, myslím, že jo. Rampa to tam má taky, bro. Pěkná píčovina, pardon, hloupost. Ale jsou k tomu dva klíče, což od Pioneera taky mám dva klíče, bošáky, jo. Má to chránit řetězu, což je dobře, asi. No já nevím, ale že s tím vždycky byly nějaký problémy. Našel jsem zámek, našel jsem druhý zámek, kterýho jsem si dřív nevšim, ano, zde je zámek. Lol, sedačce. V sedačce je zámek a stane se. Ano, s klíčkem nelze pootočit a už. Už. Ty vole, zkus to zvedat. Jo. Ano, a zde vidí, jo. Aha, zde upadlo sedlo. Zde upadlo sedlo. Takže tak to už, už se to rozpadá. Co na to, proč je to prážený? Ty pičo, to má i tu? Lékárničku. Lékárničku, a to je nějaký cajk. A tady je bakterie, taková malá baterka. Jaká jsi hadr. Pojistka. To není pojistka. Co to je? Oil, motor? Jo, jasně, tady se dolejvá olej do motoru. Jelikož je to dvou tak, ale je to... Je to ten sport... Jak se to jmenuje? Že to tam vstřikuje samo? No, že si to samo míchá olej s benzínem. Co je tohleto? Fuj, ty píčo. To chci nafiklat tohle. Ale v menším provedení. Tady se můžeme podívat třeba na nářadí. Zda tento motocykel... Ano, na nářadí se asi nepodíváme. Jelikož... Ty pičo, ano, na to mrdám. A... Jinak také se taky dá jezdit, jo, bez sedla. A to mě docela překvapilo tady tenhle ten prostor. Že aspoň vím, kde se co nachází. Tady jakési kabely. No. No, nevím, co bych ještě k tomu řekl, vole. Natočíme jízdu nějakou? Můžem. Dobře. Tímhle... Je to těžké, je to hodně těžké. Ale zde si můžeme předvést jízdu. Cvakne špičkem. To jsou brzdy. Co zdechlo? Brzdy si nedržel spojku, vole. Co? Si nedržel spojku. A není kvalitní, dívej. Všechno mám neutrál. A jo? Zimný. Se zhoupla hladina v karburátoru asi. Nikdo nečumí. Pozastavit. A aby teda tohleto video bylo trošku záživný, tak vám ukážu pořádnou motorku. Žba! Hej, vidíte pana Pioneera? Kurva, tady není místo, vole, je do piči sráči, pardon, no copyright placement, tady ano, vidíte Pioneer, to je kvalitní stroj, takže s tím se s váma loučím a čest.